Hezký den, jdu se s vámi podělit o novinky z Británie. Co se tady teďko děje? Nejčastěji nastolovaná témata úplně je válcuje téma migrace. Hned vám řeknu proč. Na druhou stranu všimla jsem si, že v Česku je to stejné. Další agenda se nese ve znamení voleb, protože se bude volit jednak londýnský starosta a jednak celkově vlastně ještě do řady komunální volby, ale ne úplně všude, ale ve velké části Británie. Bude to samozřejmě i také trošičku takové hlasování o důvěře, nedůvěře vlády, byť ne úplně jakoby 100% evidentní, ale také to už v tom zaznívá. A plus ještě další agenda, taková trošku menší, teď je kolem královské rodiny, ale to je v podstatě taková trvalá agenda, kde vždycky něco přibyde, ubyde. Tak, pokusím se to říct zhruba v krátkosti o všech tématech, případně některá témata rozvedu v dalších videích. Jednoduše řečeno, začnu migrací. Ta je v současné chvíli asi největším problémem, legální i ilegální. Jedná se hlavně o to, že Británie je už vlastně v jakémsi stop stavu a už jakoby není místo, je krize ohledně bydlení, což samozřejmě není jenom v Británii. Nicméně je to prostě celkem problém, když už nemáte dát dokonce ani už ty předchozí migranty pořádně kam, že jo. Takže tím pádem je zajímavé, že už je to problém i pro levici, takže tenhle problém akcentuje i levice, trošku třeba jinak a mírnější rétorikou než pravice, ale už ho akcentuje i levice. Což bych řekla, že už je docela takovým průvodním znakem toho, že to je skutečně problém. Protože levice se a priori z logiky věci většinou zastává migrace. No, čem je ale největší problém v tuhle chvíli hlavně je teda s ilegální migrací. Jak už jsem říkala, legální migrace je problém hlavně ohledně vízového biznesu vysokých škol, univerzit. Ale co se týče ilegální migrace, tak to je průšvih pro tuhletu vládu. Jak už jsem vám říkala, zase zpětně, když tak se podívejte, Rishi Sunak, premiér, myslím, že to bylo říjen listopad, naprosto jasně a stoprocentně tvrdil, že bude migrace na nulu. Prostě zero hodí na nulu. A v podstatě vlastně víceméně už hned. A to i přesto, že nejvyšší soud mu v podstatě nedal za pravdu. Já nevím, jestli mám používat slova nejvyšší soud neboli ústavní soud, protože tady se trošičku některé ty pojmy s českem neshodují. Každopádně a moc dobře věděl, že to nemůže tou cestou, jakou on avizoval, udělat. Přesto to tvrdil. Potom trošku ustoupil od toho, že ne hned, ale že tedy od začátku roku, protože konec konců v zimě stejně moc lodí nejezdí, to je ta migrace povětšinou tady je hlavně na člunech. No a pak vlastně od března, kdy už tak jako zase začíná, tak tam už bude stop stav a každý, kdo přijede, tak poletí do Rwandy, prostě lety do Rwandy. Rwandě se za to platí obrovské peníze, jsou to stovky milionů, které už teď Rwanda dostala od Britů, aby připravila takové jakési internační tábory pro, nevím, jestli použít slovo internační, takové jakoby detenční centra nebo prostě centra pro uprchlíky, která mají být i pracovní centra, takže Rwandiani velmi čekají na tuhle pracovní sílu. Je to hodně kontroverzní téma, to si můžeme připustit. Nicméně Rwanda dostává peníze od Britů, aby se starala, a ještě plus vlastně budou dostávat za každého migranta, kterého si vezmou k sobě, a protože to tam vyjde levnější, než ho živit tady. Nicméně už se posílají vlastně 2 roky peníze, možná vlastně 2,5 skoro a Rwandě a zatím nic, zatím tam nikdo neletěl, žádný let nebyl vypraven. A to ani teďko od března neustále, přestože vlastně dolní sněmovna to neustále prohlasovává, že ano, tak sněmovna lordů to tak nějak jako jim zase vrací různě. Je v tom
což je logický, protože Británie, jak řekla předtím předešlá ministryně vnitra, kterou, což byl jeden z důvodů, proč si Rishi Sunak premiér zbavil, protože mu říkala nepříjemnou pravdu, kterou on nechtěl slyšet. A to je ta, že Britové prostě, dokud budou součástí ženevské konvence, tedy dohody, tak oni prostě nemůžou jen tak vypravit ty lety do Rwandy, protože by porušili mezinárodní právo. On říkal, že s tím počítá a že se bude Británie soudit a ty lety stejně tak či tak vypraví. Suella Braverman mu říkala, ta bývalá ministryně už, že to sice může, ale že soudit se nemá prostě smysl, že se bude muset vystoupit z těch dohod. Británie má jednu už výhodu, má k tomu nakročeno, protože opustila Evropskou unii tím špádem, protože jeden z bodů, kdyby můžete být přijat do Unie jako země, tak je, že musíte být součástí té ženevské konvence o přijímání uprchlíků, ale není to jenom o tom, je to ještě i v řadě dalších věcí, mimochodem. Což je ale také zajímavé, protože i to Británie chtěla. V podstatě, pokud by z ní odešla, tak znovu zdůrazňuji, že by v podstatě se jí netýkaly různé soudy ohledně válečných zločinů a podobně, tedy něčeho třeba ohledně Ukrajiny a tak, co tam Britové dělají. Nebo spíš těch konfliktů, nebo co se týče jejich podílu v Izraeli a Gaze a tak dál. Takže je to velice kontroverzní téma. Není to jenom, znova říkám, ohledně uprchlíků, to vystoupení z té ženevské konvence, ale musí se evidentně udělat, pokud oni chtějí udělat další krok. Suella Braverman říkala, musíme z ní vystoupit, Rishi Sunak řekl, ne, nevystoupíme, tak se budeme soudit. Ale i přesto všechno, i přesto, že říkal, že půjde proti všem, tak nic, migrace. Migrace v současné chvíli, ta ilegální, není dokonce ani na těch číslech jako loni touhle dobou, ale je ještě o čtvrtinu větší a dokonce ještě během té doby, což bylo někdy v únoru nebo kdy, dokonce asi 4 nebo 5 uprchlíků z Rwandy, prosím vás, v jednom z těch člunů připlulo. A to bylo teda zajímavé, to byla zvláštní kauzička, kdy oni jako žádali azyl, protože Rwanda není bezpečná země. A když se podíváte, jak daleko je, že nějakých 5000 kilometrů prostě vzdušnou čarou, tak jako prostě normálně sem se ani nedostanou, že by to měli blíž jinde, mohli prostě zůstat někde, tam se vyrodit třeba ve Španělsku, nebo tak, kde by úplně někam jinam mohli jet, jo? Nebo mezi tím jsou prostě africké země, mezi nima a cestou na Británii, kdyby šli jako pěší cestou, tak by byli v bezpečí daleko dřív. No ale ne. Takže oni přijeli do Británie, tam je prostě jasný, jako řekněme to takhle, zavánělo to tím, že někdo je prostě z té Rwandy, já nevím, přivezl třeba do Francie, do Calais, a, nebo prostě do té první země africké, ze které oni vlastně vyplouvají, přidali do toho člunu, aby vlastně ukázali, protože tam ty soudy vlastně říkají, proč oni jim zakázali, oni říkají, že Britové nesmí vypravit, protože britský soud nejvyšší jim řekl, že v zásadě můžou Britové deportovat kamkoliv chtějí, pokud se jako domluví s danou zemí, ty uprchlíky nelegální, protože nelegální uprchlík, oni ho nemusí sami, na něj nejsou odpovědní v tom smyslu, že by ho museli nechat té země, ale že ho mohou dopravit do nějaké jiné bezpečné země, se kterou udělají smlouvu. No ale ten vtip byl v tom, nebo problém byl v tom, že Rwanda, že oni mají obavu, že Rwanda není bezpečná země. A celý ten vtip byl teď teda v tom, že vlastně přišli nějakých 4 nebo 5 uprchlíků, fakt symbolicky číslo, až z té Rwandy do Británie, že žádají azyl, protože jejich země není bezpečná. No nějakým způsobem se to teda jakoby ututlalo, ale, nebo jakoby proběhlo to médii, ale pak to nějak velmi rychle to vyšumělo, což bylo teda taky zajímavé. Mám pocit, že dokonce ani nějak více tomu nevěnovali ani Guardian a Independent, což bylo zajímavé taky. A jako proběhlo to těma médiama, můžete si to vygooglit zpátky, pokud se to bylo to takové jako zvláštní bizár, jo. Nicméně, ať už je to tak či tak, tak Rishi Sunak nechce vystoupit se ženevské konvence a bez toho to není možné. Nicméně tohle je velký problém a pořád se to tady řeší, protože vláda vlastně v tomhle smyslu de facto selhala, protože tohle byl jejich hlavní bod, protože paradoxně po Brexitu ta migrace letí nahoru. Ne teda z evropských zemí, předtím letěla hodně z evropských zemí, ale z neevropských zemí. Takže tohle je, prosím vás, dnešní problém a je to jedno z nastolených témat. Dalším tématům, které jsem nastolila, se budu věnovat v dalších videích.
aby nebylo tohle dlouhé. Hezký den a dalším videu naslyšenou.